Sportovní a rekreační areál Kraví hora, který je příspěvkou organizací městské části Brno-Střed, si připomíná 20 let od svého znovuotevření. 20 let je vlastně druhá půlka jeho existence, protože samotný areál vznikl už v roce 75, kdy zde bylo vybudováno koupaliště podle návrhu architekta Kramoliše, a v roce 2002 až 2004 byl ten areál rekonstruovaný, byla zde postavena plavecká hala nová a před dvouma lety jsme otevřeli wellness centrum, takže areál se neustále rozvíjí a já doufám, že i do budoucna si bude držet tu kvalitu, kterou má. No, já myslím, že to už je takový jako historický tradiční areál, budovaný původně v 70. letech v akci Z a potom rekonstruovaný někdy kolem toho roku 2000 až 2004. A následně jako obohacováno další prostory, jako je sauna, wellness a tak dál. Nicméně byl to vždycky rekreačně sportovní areál, to znamená, byla tady 50, nekrytá, byly tady menší bazény a vždy se sem plánovala ještě bazénová hala, původně 50-metrová. A díky tomu, že to je ale přírodní park, tak ta 50-metrová hala by byla hodně velká, byla by to velká zátěž pro dopravu, tak se tady zbudoval 25-metrový bazén, který tady nyní. Jedinečná architektura tohoto areálu s výhlídkou na panorama města Brna nestagnuje ani v aktuální době. Ať už tím, co může vidět běžný návštěvník, anebo v technickém zázemí. Mezi chystané investice patří například modernizace technologií v krytém bazénu, výměna parní lázně či dobudování cest, včetně parkoviště pro návštěvníky. Dále se počítá s vysázením nové zeleně, úpravami návštěvnického zařízení či modernizací odbavovacího systému. Jak říkal třeba pan architekt, že něco postavit a pak to nechat dožít a pak za velké peníze opět rekonstruovat, tak to asi není dobrý postup, takže pochválil nás za to, že to udržujeme v dobré kondici těch 20 let, takže doufujeme, že to ještě dalších 20 let v podobné kondici bude. Já musím říct, že odezvy máme velice pozitivní. Brňané si tento areál oblíbili a my se snažíme ho udržovat a provozovat tak, aby byli spokojeni s těmi službami, které tady poskytujeme. V následujících letních dnech se bude nabídka areálu na Kraví hoře jeho návštěvníkům určitě hodit. Honza Sadílek, Televize Spolu, Brno.